Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u dnešního webináře. Já jsem Gabriela Křivánková, členka expertního týmu Your Chance a dnešním tématem bude typologie osobnosti DISC. Možná někteří z vás už slyšeli o Robertu Romovi, jiní uslyší tohle jméno ode mě dneska poprvé, ale pojďme se podívat na to, kdo Robert Rom je. Protože je to jeden z významných propagátorů právě typologie osobnosti DISC. Je to skvělý řečník a člověk, který ovlivnil už miliony lidí právě v oblasti komunikace a v oblasti vztahů a osobního rozvoje. Robert Rom vystudoval na univerzitě v severním Texasu, kde získal i doktorský titul a více jak 30 let se věnuje výuce a vzdělávání. Navíc je to autor několika desítek knih, kdy mezi jeho nejznámější knihy na českém trhu patří pozitivní povahové profily, které vlastně velmi pěkně popisují typologie osobnosti DISC a dále potom kniha Jak lépe rozumět sobě i druhým. Pro ty z vás, kteří mají rádi angličtinu anebo vládnou anglickým jazykem, tak určitě doporučuji knihu Tales Out of School, která popisuje události v reálném životě očima učitelů, kteří se naučili správně rozumět osobnostním stylům svých žáků a to, co jim to vlastně v jejich učitelské praxi přineslo. Pojďme se ale teď podívat na už konkrétní typologii osobnosti DISC a to, v čem je jiná oproti ostatním typologiím osobnosti. Typologie osobnosti DISC, kterou vlastně najdete i v knize Pozitivní povahové profily, tak popisuje konkrétní chování a jednání jednotlivých typů lidí, jejich motivace i to, jak je dobré vlastně s nimi jednat a jak k ním přistupovat. To, co já mám na téhle typologii ráda, je to, že je velmi jednoduchá a srozumitelná, protože když se podíváte do svého okolí a podíváte se na to, jak se ti lidé chovají, tak jste velmi rychle schopni určit, jaký z těch kvadrantů bude jejich dominantním kvadrantem. Je to typologie, která je bez předsudků. Určitě, když uslyšíte názvy, jako je cholerik, flegmatik, melancholik, tak každý z nás si představí za tím jednotlivým typem určitý způsob chování anebo konkrétní osobu. Tahle typologie je jiná právě v tom, že pracuje s typy D, I, S a C, vůči kterým nemáme jakékoliv předsudky. A navíc je ověřená praxí, protože ji aktuálně využívá více jak 40 milionů uživatelů. Proč ale vůbec studovat vlastně typologii osobnosti DISC a co vám to přinese do vašeho života? Určitě je důležité poznat nejdříve sám sebe nebo sama sebe, protože když člověk pozná sám sebe, zjistí své silné stránky, motivace, způsoby chování a to, jak vlastně působí na své okolí, tak je schopen své chování ovlivnit a korigovat. Zároveň, když si uvědomíte, jaké situace vás budou stresovat, tak dokážete těmhle situacím předcházet nebo je eliminovat, budete znát to, v čem jste dobří a budete vlastně na tom stavět dál do budoucnosti. Zároveň vám to umožní vlastně lépe poznat své studenty, ale i své kolegy. A díky tomu se vám zlepší vztahy na pracovišti, budete schopni komunikovat na hřišti toho druhého, budete znát své klíčové hráče a bude to o tom, že ve vaší třídě nebo v kabinetě bude vládnout mnohem lepší atmosféra. Teď už pojďme k samotné typologii osobnosti DISC a začneme nejdříve tou osou, která je vertikální. Ta rozděluje lidi na to, jestli jsou uzavření anebo jestli jsou otevření. Jak ty jednotlivé typy poznáte? Tak, když se podíváme na začátek na typ, který je otevřený, tak
To je člověk, který vlastně vypadá, jako by pořád někam spěchal. Mluví velmi rychle, je energický, chodí rychle. Je to často velmi člověk, který mluví i rukama, takže využívá hodně nonverbální komunikaci. Obvykle, když bude vstupovat do místnosti, tak ten jeho vstup bude velmi dynamický, energický. Můžete se potkat s tím, že buď bude vstupovat na poslední chvíli, nebo bude chodit o pár minut později. Naopak typ, který je uzavřený, tak je člověk, který je spíše pomalý, mluví tiše, méně, nevyužívá tolik nonverbální komunikace, chodí vždycky včas, anebo dokonce o několik minut dřív, než má být ve třídě, nebo než má být na nějaké schůzce a vstupuje do místnosti velmi opatrně a pomalu. Druhou osou horizontální se lidé dělí na ty, kteří jsou orientovaní na úkoly a ty, kteří jsou orientovaní na lidi. Ti z vás, kteří jsou orientovaní na lidi, tak budou upřednostňovat společnost ostatních před prací na projektech. Jsou to lidé, kteří jsou velmi dobře ovlivnitelní ostatními a milují společnost. Určitě je nenajdete mezi samotáři, kteří budou někde zalezlí a budou chtít být sami. Naopak lidé, kteří jsou orientovaní na úkoly, tak se spíše soustředí na splnění daného cíle, jsou méně ovlivnitelní okolím. Jsou to právě ti samotáři, kteří třeba budou někde zalezlí a budou nad něčím přemýšlet. A často budou mluvit o tom, co všechno musí udělat a kolik mají práce. Tenhle tu kruh můžete vlastně využít i při práci s studenty, kdy studenti si připraví prst jedné ze svých dominantních rukou, ideálně ukazováček, a budou si vlastně ukazovat, jestli jsou spíše otevření nebo uzavření a jestli jsou spíše orientovaní na úkoly nebo orientovaní na lidi. Sloučením dvou voleb, to znamená sloučením buď toho, jestli jste orientovaní na úkoly nebo na lidi, anebo jestli jste otevření nebo uzavření, tak vám vyjde váš dominantní typ. Samozřejmě vždycky to bude nějaká kombinace, protože každý z nás má kombinaci těch typů, ale je to o tom, že některý z těch kvadrantů bude převažující. Potom získáte svůj typ a buď můžete být Dčka, Ička, Sčka anebo Cčka. Tady ještě stručně popis, jak pracovat s typologií osobnosti DISC. Já tomu už říkám takzvané čtyři kroky k úspěchu. Začít u sebe, porozumět sám sobě, potom porozumět druhým, přizpůsobit své chování a jednání tomu člověku, který bude sedět naproti vám nebo se kterým budete aktuálně něco řešit ve třídě. A díky tomu budete schopni s těmi lidmi se mnohem lépe domlouvat a bude se vám s nimi lépe komunikovat. A zároveň dojde k vzájemnějšímu pochopení. Tak a teď už pojďme na jednotlivé typy. Začneme typem D. To je typ, který je dominantní. A jeho motem je, že vítězové se nikdy nevzdávají a bačkr nikdy nevítězí. Je to člověk, který je otevřený a orientovaný na úkoly. Miluje překonávání výzev a jakýchkoliv překážek. A určitě bude rád v prostředí, které bude dynamické, optimistické, energetické. On je hodně rychlý, takže je i rád v takovémhle prostředí. Je to člověk, který rád vede ostatní a zároveň dostává zodpovědnost a sám hledá ty cesty k řešení cílů, které si naplánoval nebo které dostal. Tyhle typy jsou velmi produktivní, dokážou opravdu udělat velké množství práce, zároveň jsou ale nároční, a to jak na sebe, tak na své okolí. Jsou svědomití, pracovití a praktičtí a vyžadují určitou nezávislost. Oni budou rádi, když jim dáte cíl, ale tu cestu k tomu cíle necháte na nich a dáte jim do určité míry svobodu v tom, jak ten daný úkol řešit. To, co naopak nemají rádi,
a s jakými lidmi se jim bude spolupracovat velmi špatně, tak jsou lidé, kteří více mluví, než činí. Nejsou za nimi vidět žádné výsledky, jsou pomalí, nerozhodní. Určitě to, co nebudou mít rádi, budou práce, které budou zaměřené na detail, anebo práce, které pro ně nebudou mít z jejich úhlu pohledu význam výzvy. Oni chtějí opravdu výzvy a většinou tyhle ty drobné práce nebo ty práce, které jsou orientované na detail, tak mají tendenci někomu delegovat a nesnáší příkazy. Jsou to lidé, kterým, když děláte příkazy, tak si můžete být jistí tím, že jste šlápli na toho čertíka, který je v té krabičce a který z té krabičky vyskočí a budu se velmi rozčilovat, protože bude mít pocit nesvobody. Typ vyrovnaný a nevyrovnaný. Tady se bavíme o tom, že jestliže Dčko jako vyrovnaný typ je v prostředí, které mu vyhovuje, které vlastně má pro něj dostatek mentálních výzev, kdy on se cítí, že má svobodu, ale zároveň má jasně daný cíle, na kterých sám pracuje, tak je to o tom, že opravdu se u něj projevují ty pozitivní vlastnosti. Naopak, jestliže bude v prostředí, které ho bude svazovat, kdy se bude cítit ve stresu, kdy mu nebude dobře, tak může být velmi útočný, arrogantní, neomalený. On vzhledem k tomu, že opravdu pro něj je důležité dosažení toho cíle, nikoli lidé, se kterými pracuje, tak řada lidí to s ním má velmi těžké, protože on si to vlastně neuvědomuje. Může být diktátorský, velmi netrpělivý, hrubý na své okolí. Takže takhle poznáte Dčko, které je mimo svoji kontrolu, které je nevyrovnané nebo které je pod stresem. Dalším typem jsou Ička. To jsou takzvané inspirující typy. Jsou to lidi, kteří jsou otevření a kteří jsou orientovaní na lidi. Jsou to lidi, kteří budou milovat veřejnou pochvalu, uznání a popularitu. Takže mezi dětma to určitě budou děti, které budou nadšené z jakéhokoliv veřejného vystoupení a z toho, když jim to jejich publikum bude tleskat a čím větší to publikum bude, tím to pro ně bude zajímavější. Ideální prostředí je pro ně prostředí, který je zábavný, přátelský, vzrušující, dynamický, kde se moc úplně jako nedbá na nějaké výsledky, ale spíš jde o tu kamarádskou atmosféru. Jsou to lidé, kteří rádi přesvědčují druhé o svém způsobu myšlení. Jak už tady napovídá obrázek, tak oni chtějí být hvězdou toho třídního kolektivu nebo pracovního týmu. A bude vám s nimi velmi dobře. Oni jsou přátelští, zábavní, bezstarostní, společenští, nadšení, srdeční. Ale může se taky stát, že tihleti lidé, když nebudou mít dostatek vaší pozornosti, tak se můžou cítit být ignorovaní, izolovaní, nesnáší určitě nějaké veřejné zesměšňování nebo upozorňování na jejich chyby veřejně. Nemají moc rádi rutinní práce, kde je vlastně jasně daný postup. Oni potřebují tu zábavu a tu hru. A jsou to spíše lidé, kteří jsou orientovaní na krátkodobé projekty, kde je okamžitě vidět výsledek a za které mohou být veřejně pochváleni. Určitě to jsou lidé, kteří nebudou chtít být zase omezováni z vaší strany, budou si ty věci chtít hodně dělat po svém. A Ička ještě se k tomu navíc bavit. Tady je zase rozdíl mezi vyrovnaným a nevyrovnaným typem I, kdy se pojďme zastavit zase na té druhé straně. To znamená, když typ I je vlastně mimo svoji kontrolu, je pod stresem, tak jsou to lidé, kteří můžou být velmi manipulativní, můžou vás emocionálně vydírat, budou pomlouvat, budou impulzivní, jsou přelétaví, i co se týká kamarádství.
tak velmi mají kolem sebe velkou řadu lidí, ale nemají opravdu takové ty kamarády, kteří by byli na život a na smrt. A můžou být i nerealističtí. Eska. To je další typ z našeho kvadrantu. To jsou lidé, kteří jsou naopak uzavření a orientovaní na lidi. Jejich motivací je jistota a pocit ujištění. Jsou to lidé, které, když budete chtít ocenit, tak to určitě dělejte mezi čtyřma očima. Což je opak právě typu I, který bude rád, když to uděláte veřejně a čím větší bude publikum, tím budou raději, tak SK prosím mezi čtyřma očima, protože pro ně by to bylo velmi nepříjemné. Oni mají radši, když to prostředí kolem nich je harmonické, stabilní, předvídatelné a oni vědí, co můžou očekávat. Zároveň to jsou lidé, kteří vám vytvoří obrovskou podporu v tom vašem školním kolektivu nebo v tom týmu. Můžete je vidět i jako takové vrby, za kterými ostatní budou chodit a budou se s nimi bavit o svých problémech nebo o tom, co aktuálně vlastně potřebují řešit. A SK budou ty, kteří jim vždycky pomůžou. Takže pokud budete chtít vědět o komkoli, cokoliv, a samozřejmě půjdete s Eskem, tak věřte mi, že Esku vědět bude vždycky. Navíc jsou to lidé, kteří jsou klidní, společenští, nadšení. Jsou to lidi, kteří opravdu mají srdce na dlani a bude vám s nimi velmi dobře. Oni vzhledem k tomu, že nemají rádi konflikty, tak většinou ty konflikty nebudou vyvolávat a budou takovými těmi diplomaty, kteří se budou snažit v tom kolektivu ty věci tak hezky jako urovnat, aby to všechno šlapalo, aby tam ty konflikty nevznikaly. Takže SK jsou moc, moc fajn. Co naopak nemají rádi, to trochu souvisí s tím, že nemají rádi konflikty, takže SK určitě nebude mít rádo křik, jakékoliv nedorozumění, necitelnost, sarkazmus. Díky tomu, že milují stabilitu, tak co se týká překvapení, tak ne vždycky z nich budou nadšení a nebudou mít rádi nátlak, protože oni to berou jako určitou formu nějakého jako manipulování se sebou samým nebo se jejich okolím. A to opravdu vzhledem k tomu, že se snaží být právní a hodně se dívají i na to, jak se cítí ostatní, tak to pro ně bude velmi nepříjemné. Naopak, když se cítí ve stresu nebo se cítí nějakým způsobem nedocenění nebo se necítí dobře v tom kolektivu, ve kterém jsou, tak můžou být takové ty šedé myšky někde vzadu. Jsou často dobře zneužívatelní, takže pro vás jako pro pedagogy je důležité tohle vědět a případně tak trošku chránit. Můžou být nekomunikativní, nepružní, nebudou mít rádi změny, nebo naopak, když budou přetížení, tak se můžou projevovat jako velmi rozmrzlí. Céčka, to je vlastně poslední typ z naší typologie osobnosti a to je takzvaný opatrný typ. Céčka jsou uzavření a jsou orientovaní na úkoly. Jejich motivací jsou kvalitní odpovědi, takže mezi vašimi studenty je poznáte tak, že to budou lidé, kteří budou velmi často mít ruku nahoře a budou se vás ptát na různé otázky a budou očekávat, že vy znáte na ty otázky odpovědi. Milují prostředí, které je strukturované, kde je přesně vlastně daný postup toho, jak ty jednotlivé aktivity půjdou za sebou a zároveň milují kvalitu, takže oni budou i očekávat určitou přesnost a preciznost od vás jako od pedagoga a zároveň i oni budou sami vlastně produkovat. Když se podíváte do penálu dítěte, který je C-čko, vždycky budou perfektně ořezané všechny tušky, budou perfektně seřazení od barev, které budou nejtmavší, po ty barvy, které jsou nejsvětlejší. A
bude mít vždycky řád a pořádek ve všech sešitech a v učebnicích, které bude mít. Jsou to lidé, kteří jsou perfekcionisté, takže opravdu je důležité pro ně, aby ty věci byly v nejvyšší možné kvalitě. A to samé budou vyžadovat od vás, jsou na druhou stranu velmi ale obětaví, citliví, mají smysl pro krásu a jsou pečliví a loajální. S čímž je skvělý, když máte tenhle typ člověka v týmu. Zároveň, když budete potřebovat cokoliv analyzovat nebo vytvořit jakoukoliv strukturu, tak C-čka jsou určitě ty typy, které jsou na tohleto výborně. To, co nesnáší, tak díky tomu, že jsou hodně zaměření na kvalitu a na to, aby všechno bylo co možná nejlepší a puntičkáři, tak určitě, co nemají rádi, tak je kritika. Neradi dělají chyby. Nemají rádi náhlé změny, protože chtějí nějakou stabilitu a strukturovanost toho prostředí. Nemají rádi, když by jste přišli nepřipravení nebo když by probíhá nějaká improvizace a nesnáší zbytečně přerušování. Typy C, který jsou nevyrovnaní, jsou mimo vlastně svoji zónu pohodlí, tak se můžou projevovat jako velmi kritičtí, nespolečenští, budou urážliví, objeví se tam možná i určitá bázlivost, jsou pochybovační, takže budou všechno vlastně negovat. Oni ten svět vidí velmi černobíle. A když budou pod stresem, tak ta jejich negativita, nebo chcete-li vlastně vidění toho světa černobíle, bude ještě mnohem větší. Pojďme se nyní podívat na jednotlivé typy a jejich vztah plnění úkolů. Typ D je člověk, který vlastně potřebuje úkoly, které pro něho budou dostatečnou mentální výzvou. Je to člověk, který chce sám rozhodovat o tom, jak dojde k cíli, lépe reaguje na výzvy, jak na příkazy, je schopen na tom daném úkolu pracovat dlouhodobě. Zároveň jsou to lidé, kteří si vlastně pamatují úplně to nejdůležitější a nejsou úplně zaměření na detaily. Takže je dobré, pokud s ní na něčem domluvíte, tak je požádat o to, aby vám zopakovali to, na čem jste se domluvili. Díky čemuž předejdete určitému nedorozumění. Jsou to lidi, kteří si vezmou zodpovědnost a kteří vám ty úkoly vždycky dotáhnou do cíle. Typ I. Jsou to lidé, kteří vlastně žijí přítomností, kteří spíše potřebují krátkodobé úkoly s nějakým okamžitým efektem, tak aby mohli být velmi rychle veřejně pochváleni nebo oceněni. Preferují ovlivňování druhých svým šarmem než nějaké dodržování zavedeného postupu. Na druhou stranu potřebují vědět, že si jich vážíte a případně, když se objeví nějaký problém nebo nějaká potíž, tak se ji snaží zahladit humorem a tak trošku jako zamést pod koberec. Další typ je typ S. Typy S jsou lidé, kteří při svém rozhodování velmi často berou ohledy na druhé. Někdy se až moc omlouvají, neumí říkat ne, a raději ten úkol udělají za toho daného člověka, než aby požádali o to, že chtějí něco jinak, nebo aby ten úkol dodělal. Nemají rádi konflikty a potřebují určitý čas na to, aby se přizpůsobili změnám. Takže je dobré s nimi jednat ohleduplně, zároveň je občas trošičku popostrčit upředu. Jsou to lidé, kteří jsou dokonalí v dokončování, takže cokoliv budete chtít dokončit, tak S-ko vám to vždycky dokončí, i když by prostě 4 dny nemělo spát.
tak to dodělá. Typy C jsou lidé, kteří rádi dodržují principy, mají rádi logické postupy, které jsou podložené fakty a zabývají se detaily. Milují řád a vše se nejdřív pořádně rozplánují a zanalyzují a potom až jdou do akce. Jsou to lidé, kteří někdy potřebují trochu více postrčit k tomu, aby šli kupředu, protože občas se stává to, že oni přes to své plánování a analýzu zapomínají na tu akci. Mají rádi pomalejší tempo práce a budou často zaměření právě na detaily. Zároveň ta jejich práce, kterou vám odevzdají, tak vždycky bude na nejvyšší možné úrovni. Jak pracovat s typologií DISC v týmech? Určitě je důležité dětem vysvětlit, proč je dobré znát sám sebe. Doporučuji i použít pravidlo, že nikdo není lepší ani horší, tak abyste předešli určitým posměškům mezi studenty nebo určitému srovnávání, které ne všem typům je příjemné. Rozdělit děti do jednotlivých týmů, buď se mohou rozdělit sami, nebo to můžete udělat vy. Každý s tím potom dostane velký papír. Ideálně formát je papír z flipchartu nebo třeba velký kus balicího papíru. Tam si rozdělí ten papír na 4 kvadranty, takže nejdříve vlastně nakreslí osu, která je vertikální, napíšou tam otevřený, uzavřený, dál nakreslí tu, která je horizontální, napíšou tam lidi úkoly. Společně si popíšete jednotlivé typy. Potom každý ze studentů dostane vlastní papír, který si nalepí na záda, nebo mu ho tam nalepí někdo z jeho spolužáků a ostatní mu tam budou psát jeho vlastnosti. Žáci se při téhle vlastně hře můžou pohybovat volně po třídě, to je asi úplně nejlepší, tak aby mohli psát různí lidé různým lidem na záda. Potom si každý ten svůj papír sundá. Porovná si ho s tím, do jakého kvadrantu se předtím zařadil a zároveň se podívá, co si vlastně o něm myslí nebo jak ho vidí jeho spolužáci, jak se projevuje svým chováním a následuje potom závěrečná sebereflexe, kde by mělo dojít ke zhodnocení toho, co každý si vlastně v průběhu té aktivity uvědomil, čemu jim to bylo dobré a co mají vlastně teď, co neměli na začátku. Zároveň samozřejmě se s typologií DISC dá pokračovat i při práci s jednotlivci, kde zase na začátku vysvětlíte dětem, proč je důležité znát sebe, učíte se nějaká pravidla. Potom dostanou pracovní list, kde jsou napsané jednotlivé vlastnosti a oni se zaškrtají. A podle toho, jakou vlastnost si zaškrtli, tak podle toho potom vlastně se rozdělí do těch jednotlivých kvadrantů, protože některé vlastnosti budou pro Dčka, některé pro Sčka, některé pro Ička, některé pro Cčka. Vy si pak společně s nimi popíšete ty jednotlivé typy. Zase bych určitě doporučila závěrečnou reflexi toho, co si z téhle té aktivity odnáší. Další možnost, jak by se dalo pracovat s typologií DISC, tak je určitě rozdělení se do týmu podle jednotlivých typů. To znamená, že Ička budou spolu, Sčka budou spolu, Dčka budou spolu a Cčka budou spolu. Pro vás je to určitě i zajímavé pozorovat, jak ty jednotlivé typy, když se potkají s tím svým typem, na sebe reagují a jak vlastně spolu spolupracují a oni můžou mezi sebou vymýšlet, v čem je třeba ten typ jedinečný, na co přišli, co si myslí, že vlastně jim pomáhá v tom jejich životě a na co naopak by měli více myslet a co by měli více rozvíjet. To je za mě pro dnešek vše. Já vám moc děkuji za vaši pozornost a těším se zase někdy příště. Naschledanou.